Jak se jmenuje nejznámější dílo Jaroslava Haška? To nevím. Kolik žaludků má kráva a jak se jmenují? Strašně moc, to nevím. Nevím, a k čemu používá tolik žaludků? No tak na trávení. Na výrobu mléka asi. Co je napsáno na oponě Národního divadla a co to znamená? Tak to teda nevím, ale my jsme rekonstruovali Národní muzeum a Státní operu, ale můžeš mi to připomenout. Je to národ sobě a je to tam z důvodu, že ten národ v podstatě sám to... To, sbírku, to vím, když zhořilo, no. To. Ano, Betty? Uveďte několik významných děl Karla Čapka. Karla Čapka, významný děl. Uh-huh. No, tak to fakt nevím asi, se omlouvám. Ani jednu? Tak... Karla Čapka, no, to je Válka z Mloky. Uh-huh. No, a potom... Ano, Majda. A mohl byste vyjmenovat planety sluneční soustavy? Ježišmarja. No, Měsíc, Mars, Pluto, Saturn. Co je tam ještě? Slunce.